Skywalker je hra na Amigu. Je to z roku 94 na dvou disketách. Takže už to spouštím na 12 stovce, snad to pojede. Mně přestává fungovat prostřední tlačítko na myši. To se používá k tomu, abych vyskočil z emulátoru. Takže ono to samo nenajede. Já tady musím ještě pracovat. Instalace, jo. Doufám, že to nepotřebuje instalaci. To vypadá jako nějaký lodě. Nebo vesmír. Já jsem si myslel, že budu čistit okna na paneláku. Ještě bych mohl zapnout zvuk. Ježišimarja, tenhle ne. Tohle to potřebuji stišit a zapnout zvuk tady. Tak. Skywalker. Takže to je nějaký vzdušný město. A vypadá to německy, takže to bude nějaká strategie, a tam se nehnu z menu ani. Spiel start. Více informací. Ukončit hru. A nevím. Takže dáme start. Číst si o tom nemá smysl nic, protože bych se stejně nic nedozvěděl. Takže nějaký jméno a nějaký jméno. Počkej, to je nějaká systémová hra, jo? Teď tohle je okno jak z Warpenče. Nebo to jenom tak vypadá asi. No. Ježišmarja. Muž. Naštěstí všechno. Tak ještě. No, ale to bude něco komplikovanějšího. Čas. Oktober 2158. Milion lidí. Něco. Tak to bychom měli. Intro asi. Grafika zatím fajn. Ale jako hrát to asi nebudu umět, jak tak na to koukám. To teda odmáčku. To je nějaká pěkná startující loď. S tou lodí letím na to město. Asi. No a tady bude nějaká adventura. No, takže tady nic nevím. Proč? Nevím. Čas? Geld? Bude asi zlato. 250 marek. Spejchern. To bude mluvit. Asi. Šprechn. Radši zpátky. Hilfe, to je pomoc. Pauza. Pomoc. A jenže jako pomoc, dejte mi tam angličtinu, to by mi pomohlo. Pauza. Napište Vajtr. Nebo zmáčkněte Vajtr. Jako tam napíšou dvě věty, abych kliknul na to tlačítko, když chci pokračovat. Zajímavý. Restzeit, to je asi spaní. Erfolg, co to je? Duhast. Byšr. 0%. Čekat, když dáme spát. Je to to asi není spaní, ale je tady něco z 2 měsíce a 30 dní. Jsem spal, jo. To asi ne. No, počkej, kde to jsem? Já jsem nějaký šatně nebo co? Šatna s monitorama. Láden, naláduju něco. Nějaký dělo. Tady zase tohleto. To nejde ani nic udělat. Informace. Tak tady se taky nic nedozvím. A ende. No teď tím jsem skončil, no. Můžu někam jít. Hele, já tady můžu něco dělat. Žádnej safe. Žádnej safe. Ten. Nevím. Proč mi zmizí tady ty volby, když to otevřu? Já otevřu něco jiného. A ono to jde. A to je hezky zrovna udělaný, proč to není anglicky? Prčic. Tady do monitoru určitě půjde se podívat. I ono to je. To říká to samé. Bat. Šranky. Takže to je taková textovka. Grafická. Bet. Bet.
Ohele. Jo, šlofíka si můžu dát. Nechci. Tohle. Jo, to je postela, jo, opravdu, že jo. Bych nepoznal teda, kdyby mi to nenapsali. Tady ty dveře. Teleporter, aha. Do centrály. Počkat, počkat, ještě to tady chci prohlídnout. Intercom. Hle, platební karta, dejte jsem. Ještě se podívám do intercomu. Funkce. Databanka, telefon. Databanka. Freizeit. Fitness centrum. Nic. A ještě tady byl telefon. Telefon liste. Žádný telefonní číslo neznám. Takže já jdu spát. 7.00, ano. To je asi chrápání. Tak jsem se vyspal a... Tak jdu do teleportu. No ale počkat. Jak to, že předtím jsem do něj přece mohl, ne? A teď už tam nemůžu. Ježíš, že jsem si dal šlofíka a teďka už mě tam nepustí, no. To počkej, já si dám ještě šlofíka teda. Dáme si do 12, do 10, nebo 10 hodin, nevím. Dáme. Potřebuji otevřít teleport, abych mohl jet někam. Ne. Co mi to říká? Ty? Sol test dir etwas je něco? Anziehen bevor du die Wohnung verlässt. Tak nevím. S vykřičníkem to na mě řve. Něco, že jsem udělal blbě. A možná, jak jsem teď něco proklikával předtím, tak jsem si to třeba... Hele. Něco jsem vyvedl. Jo, aha, já jsem vlez předtím do té... Asi jsem si vzal nějaký oblek nebo co a teď budu moc do teleportu. A hele, a do fitnesska taky můžu. Tak já jdu do fitnessu, to je už pokročilá věc, co jsem udělal, tam to tam bylo na začátku. Fitness centrum je v našem čase zavřeno. Pondělí až Sonntag. To bude nějaká sobota nebo co. Od 12 do 20. Tak kolik je? Jak zjistím, kolik je? Intercom. Ne. Tak informace taky je asi. Čas hned první, že ono. Málo času. Plus 30 minut. Tak a jdu do tělocvičny. Kam je vystřelila tam již. Co je? No, proto. Fitness. A už to jde. Je to opravdu ve okně, jo? No opravdu jo. Je workbench pod tím. Nějaký zamaskovaný. Klikni, abych pokračoval. Jo, vždycky je ta B, aha. Je tam? Je tam. Kde mám myš? No, to si žralo samo. Jsem se dostal na druhou disketu. Ježíš, to je narváno, tady se vůbec necvičí. Ausgang. Asi odejít. Ne, to asi blbost. Kam bych asi odešel? Třeba do teleportu. Co tady máme? Kecat. Sportovci. A nic jiného, jenom tady s ním můžu kecat. Já myslel, že tady budu cvičit. Pokecám s tímhle. Prosím. Něco ne. Asi nemluv se mnou. Já jsem něco. Dobře, tak budu se sportovcem mluvit. Ach, z. Entschuldigen, promiňte. A nebo nicht lachen. Žádný lachtani. Tak, jakože tomu nerozumím. Moment. No.
To je nějaký šlofík, dáme šlofíka. Nerven. Zase nějaký nicht, všechno, tady se jim nic nelíbí. Já jdu pryč, já jdu tam tady ten gang. Jo, cíl teleportu, takže já jdu Wonung. To je zase něco jiného. A o tom jsem tam něco četl na začátku, jdu do Wonungu. Aha, to je tohle. No tak, půjdu do té centrály teda, když jinak nedají. Ježíši Maria, tam mají zase zavříno. Pondělí až pátek, 8 až 12, 13 až 17. Pondělí až pátek, Mittwoch. No, to nevím, tak zkusíme takhle. Centrály. Ježišmarja, chci zase na disketu 1. Nemusím vlastně nic mačkat, to pochopí samo. Ani si nebudu narovnávat v obraz, protože to dlouho hrát nebudu. Takže to je zbytečná práce. Protože vůbec ničemu nerozumím. Sekretář. Büroraum. Jenom dvě věci na celé místnosti. Sekretář mi něco řekne, ježiš, takových keců. Moje jméno je Ačák. Je to, že jako jenom příjmení mi tam řekli. Jsem tady novej. Něco se mě ptá. Ne, děkuji. Tím nemůžu nic kazit. Jsem dokecal. Co když půjdu sem? Škofy, zraky. Tohle by určitě umělo, když, že bych měl obě diskety, jako jednu v první disketovce a druhou v druhý, že bych to nemusel přehazovat. A hele, sekretářka. Stejný ten počítač. Nic. Prostě sekretářka. A vůbec nic jiného. Ježišmarja, to je trošku chudý, ale to mají takhle propracovaný a dají sem jenom sekretářku, abych tady chtěl vyrabovat nějaký počítač nebo něco. Guten Tag. Dobrý den. Moje jméno je Ačák. Šénes? Šéne, to je pěkný. Pěkný vetr, nevím co je. A hojte je dnes, ne? Nebo den? Jmenuji se Ačák. Pěkný den, že jo? Ano. Pěkný. Nějaký keci. Něco. Bla, bla. Bla. Ne. Nic. Dám ti direkt. Fajn. Má souhlasí. Dám jí pěstí asi. Nějakou lekci. Že jí dám prý, říkala. Naschledanou. No počkat. A to jí můžu říct zase to samý, to je divný. Tak. Tohle je asi, jo, to byl omyl. Tohle je pěkný dobrý den. Dobrý den. Ne. Fajn. Zase lekce. A skládanou. No nic, takže já se můžu, jo, takže tím se vracím o krok zpátky. A teď můžu maximálně zase ještě úplně zpátky. No takže já můžu dát akorát takhle tady dát. Neviděl jsem si nějaký prachy, asi ne, co? 225 marek. Dám si tady dát exit. Ještě k vypnutí to chce, disketu A. Co to je za divný obrázek na pozadí? Taková schní lotina. Aha, se nahrálo tohleto. No, takže tady... Tady asi nebude úplně quit. Tak zkusím ty informace, no. To bude asi to... co se mohl vyvolat i ze hry, takže to nic. A tohle je podle mě ukončení, teda ten quit. Tohle možná načtení hry. To je zase nějaký Hilfe. Dáme Hilfe. No, tak to... Jo, počkat, teď mi to říká. Hra, databanka, telefon, herní menu. Tohle nevím, co je. Bude to grafický? Asi nebude, co?
Nebude. Ale je to tady vysvětlený. No, vypadá to dobře. Akorát, že je to německý. No. A tohle poslední tým bude, kdo to vyrobil, ne? Titulky. To je všechno? Není. Aha. Dva obrázky. A když dám tohle, tak z toho vyskočím. Jo, tak z toho vyskočím. No, tak to byl Skywalker. To je škoda, že to není anglicky teda. Protože to vypadá pěkně, hezky propracovaný. Je to taková adventuro textovka. Všechno je tam popsaný, takže bych se všechno dozvěděl, jak se to hraje. No jenže bohužel je to německý, takže se v tom vůbec nevyznám. To je škoda. Tohle by mě zrovna bavilo. Teda jako samozřejmě nevím, jak to bude vypadat dál, třeba je to úplná blbost. Ale vypadalo to, že to není až tak moc ukecaný, i když jsou tam nějaký ty volby, že je to tak akorát. Takže by se tam celkem dalo něco vymýšlet. Trošku složitější je tam to, že někde mají odevříno od někdy do někdy a jenom někdy nějaký den a do toho se musím trefit. Ale tak jako to šlo rychle vyřešit. No, takže mně se to líbilo. Já tomu nebudu moc dát zase žádný hodnocení, no, protože to se nedá hodnotit, no, když to neumím. Ale kdybych angličtina k tomu samozřejmě nebude, že jo, to ani nemusím zjišťovat. Co kdybych tady dal ještě instalaci, nebude tam třeba náhodou volba angličtina, aha, mi to rovnou vykopne. A cože mi to psalo? No to zase nevím, co mi to ani psalo, že jo. Instalace nemůže být přímo z diskety vyvolaná asi. Spusťte to z Fastplate, to je myslím hard disk. A spusťte HD install. Co je pod tím tady? Deluxe hard disk instalace. HD install, jo. To je třeba na druhé disketě. Počkej, se ještě podívám, co na té disketě je. Tady budou samý opičárny, který mě nezajímají. A když tam hodím tu druhou disketu, tam bude HD instalace. Jo. A proč je tady teda tohle? To asi ne, ne. Protože tohle nezmizlo. No, tady nebude nic. No, to asi myslí tímto samý. Obrázky. Bych si mohl zobrazit. Bych tady měl nějaký zobrazovač. Obrázky těch místností asi. No, to tady nezobrazím takhle samostatně. No, takže tohle předpokládám teda, že ty diskety bych měl jenom přehodit nebo překopírovat na hard disk a tam odsaď spustit tu instalaci. Nevím teda proč. Proč tady prostě nespustím tohle a pak mi to neřekne vložit druhou disketu a nainstaluje druhou disketu. No. HD install tam ani není nikde. Jo. Jenom installation. Může být chyba. No. A není tady ještě tohle textový zobrazovač. Já bych chtěl obrázkový zobrazovač. To já si nenajdu. Grafika, texty, tohle je hudba asi, nebo zvuky, if. If může být zvuk a i grafika. A když je to mod, tak bych řekl, že je to zvuk, ale spíš to bude asi grafika. Songy jsou tady, no. Met. Octamet. Čtyři muziky, jo. Hm. No škoda, no. Líbí se mi to, ale německy nehratelný pro mě. Tady bych mohl být nějaký zobrazovač. Nebude, no. No. Takže to by byl Skywalker, no. Bohužel. Německy. Což tu hru úplně diskvalifikuje z mýho hraní, no. Když je to textovka ještě, kde se tam musí ty texty číst, jo, kdyby to bylo jenom nějaký, že to jenom hraju, tak by to ještě šlo. No, já jdu teda losovat hru na příště, takže spustím odečet posílení platform u všech a bufke bude vymazán, už dojel na nulu, ale ještě posílil naposledy PlayStationa, tak dáme losování. A příště budu hrát teda z z
znesu. To bylo tak úplně těsně vedle, že to bylo málem skoro znova z Amigy. Schválně, zkusím přiblížit, jestli to nelže. Aha, tak to asi moc nepřiblížím. O, je to tak asi o 0,1 mm na ten NES, no, tak tomu musím věřit. Takže bude to NES. A... A hra bude něco, co se jmenuje... Challenger. To asi nebude ta raketa, co letěla na měsíc nebo kam. No, takže to může být. Ale může být. I když pochybuju. To by se asi jmenovalo nějak líp. Může to být nějaká vesmírná hra, nebo to může být nějaká bojová hra, jako že někdo někoho vyzval na challenge, na zmlácení. A jinak nevím. A nic jiného mi to neříká. Takže to uvidíme příště.